vážení televizní diváci, přeji vám krásný poslední den školy před prázdninami. Jak všichni víme, poslední měsíc byl pro nás všechny náročný pouze z první poloviny, kdy jsme se snažili uzavřít si známky na co nejlepší. V druhé části měsíce proběhlo zejména plno výletů, exkurzí, přednášek a samozřejmě nechyběly ani soutěže. Žáci školní družiny vystoupili na školní akci Boženka má talent. 7., 8. a 9. třídy vyrazili do Vídně. 3. června na naší škole proběhl Den Evropské unie. 3. a 4. třídy vyjeli na školu v přírodě. Nechyběla soutěž stavění s Merkurem. Školní družina vystoupila na hlásku. 8. třídy jeli za šokujícími zážitky do Osvětimi. Dny brannosti si letos potrpěly veliké účasti. 22. června proběhl workshop ve školním arboretu pro veřejnost. Emisaři navštívili výzkumné centrum Recetox a jeho části jako například ekotoxikologie či molekulární biologie a genetika. Další z akcí emisí byla chemie na Slezsko-Ostravském hradě. Obě akce se velice vydařily. Celý měsíc se konalo mnoho výletů, proto se dopředu omlouváme za menší aktivitu a tím pádem i kratší epizodu. Žáci školní družiny zpívali a předváděli svůj talent na akci školní družiny, a to Boženka má talent. Sedmé, 8. a 9. třídy vyrazily na výlet do Vídně v doprovodu paní učitelky Pavelkové, Metkové a Salamonové. Navštívili mnoho památek, jako například Přírodovědecké muzeum, Schönbrunn, Belvedere a celý den zakončili v zábavním parku Práter. Mnoho dětí v něm vyzkoušelo opravdu odvážné atrakce, ale naštěstí to všichni vydrželi bez zvracení a jiných podobných těžkostí. 3. června se na naší škole konal Den Evropské unie, tentokrát s podnázvem Řecko. Žáci vyzkoušeli řeckou kuchyni, podívali se do vymyšlených cestovních kanceláří, zabádali v historii Řecka a zaspívali si řecké písně. No tak, my tady, nevím jak dlouho jsme, vím, že děláme plněné rajčata a papriky. Trvá přípravě 1 hodina a bazalka, no. Pak jsme tam měli v plánu i dát, i mátu, ale to už jsme se nějak nedostali. My jsme dneska hrali pohádky pro prvňáky a druháky a potom ještě někdy budeme hrát pro druhou A. Třetí a 4. třídy jeli na školu v přírodě. – 15. června se konala soutěž Merkur, kde žáci stavěli výrobky ze stavebnice Merkur. Barbora Adamová, Jakub Šrom a Martin Vyhnálek se umístili na krásném 1. místě. Školní družina vystoupila na věž hlásky. Osmé třídy vlastně jako každý rok navštívili Osvětim. Byl to výlet smutný, ale dle mého názoru pro každého nepostradatelný. Nakonec byl výlet zakončen návštěvou krásného solného dolu Věličky.
Město organizovalo branné závody na počest Dnů brannosti. Do celé akce se zapojila i naše škola. Třída 8A se umístila na 1. místě a 8B na 4. místě. Oběma třídám moc gratulujeme. Další školní rok je úspěšně za námi. S každým se pojí neskutečně velké množství vědomostí a zážitků. Prozradí nám naši učitelé nejsrandovnější výrok žáka, který kdy slyšeli? Tadeáši, kolik stupňů má pravý úhel? Já nevím, já jsem ho neměřil. Nejsrandovnější výrok byl napsaný na písemce a bylo to, že nejstarší český chorál se nejmenoval Hospodine pomiluj mě, ale Hospodyně pomiluj mě. Poslední taková příhoda, když jsem se pobavil, tak se stala nedávno při exkurzi v Osvětimi a následně prohlídce Solných dolů ve Veličce. A kdy při exkurzi jsme přišli do takové místnosti a bylo dětem řečeno, že všechno, co vidí, tak je ze soli, úplně všechno. Načež následovala otázka na jednoho žáka: pane učiteli, i ta podlaha. Nejsrandovnější výrok žáka jsem si vzpomněla, kdy jsem před pár lety se ptala dětí, jak jsou na tom, kdo zapomněl domácí úkol, a ke stolu přišla jedna děvčina z 8. Přišla ke mně ke stolu a řekla: já nemám domácí úkol. No, tak nevím, už to nezvládám, musím si ubrat povinnosti. Milí diváci, tomuto dílu se blíží konec a já bych vám chtěla popřát krásné prázdniny a mnoho odpočinku. Božka zprávy se na vás budou těšit v poprázdninovém díle za 3 měsíce, a to v zářijovém díle. Loučíme se s vámi. Nashledanou.